Je to asi první dcerka té, který má klasickou slip joint pojistku. Takže nůž evidentně dělaný pro nošení ve státech, jako je Velká Británie. Podobně, kde jsou restrikce proti jednoručnímu otvírání a zároveň proti dodateční pojistce proti zavření. To znamená nůž, který lze použít v boji k bodání. Tenhle samozřejmě taky, ale musíte vždycky dbát na to, aby to šlo, ta hrána, správným směrem. Dá se to. Člověka někdy až překvapí, jakýma nožema jsou lidi schopní se pobodat, když to vidíte ve zprávách. Nedávno byl případ, kdy bezdomovec pobodal ostrahu v Penny Marketu, v nějakém supermarketu a použil na to úplně obyčejný štokman nebo traper bez pojistky. Takže i takovým nožem se dá bránit nebo útočit, pokud to potřebujete. Pěkný kompaktní design. Něco zajímavý zavírací nůž. Otevřít jednou rukou by taky šel asi. Každopádně jde jednou rukou zavřít. Potřeba dát pozor na prsty.